Takže ahoj, já si... A já Velbor, rasisti proti kočátkům! Oh! Pip. Takže ahoj, já si tam u dnešního novýho videa. To je blbost! Fočus, já jsem Ďábel. Nazar, Chladek, Zgrom. A vítáme vás u mého dalšího videa, což bude dvě pravdy a jedna, ale ještě nevím, jak se to řekne anglicky. Ale prostě pojde o to, že máme připravený tři události z našeho života. První okruh je škola, druhý. Škola? Ne. To je první. Ne, ne. Fotbal? Ne. Tábor. Tábor. A třetí je fotbal. Kdo neví, co jde, tak máme přichystané dvě pravdy, co se nám stalo, a jednu lež, kterou jsme si vymysleli. A úkolem toho druhého je uhádnout, co byla lež. Mm-hmm. No, snad jste to pochopili. Leši, já ještě nemám sestříhaný ani vůbec ten náš blog. Jaký? Asi triple water. Jo, no vlastně, tak se pak jdete. Takže začneme školou, jo? Tak já začnu. Takže byli jsme malí a nevím, kolik jsme mohli být. Byli jsme v páté třídě a prostě ještě jsme neměli dorostlý mozky a vešli jsme do takového kabinetu, že? A tam byly na zemi takové prostě kuličky a my jsme si, že to jsou bonbony. Byl to Krissy Jet a my jsme to začali žrát, že? No a potom jsme šli do ředitelny a měli jsme z toho průsera kráva. Dál bylo... Mě dopsala taková ta prostě propiska, která se třpití a já jsem do ní foukl a vypsala, že? Jenomže ono to nešlo, tak já jsem to vcucil a měl jsem v sobě celou tu náplň a bylo mě tak blbě, že jsem nemohl jít ani na záchod, protože mě to učitelka nedovolila, takže jsem to vyflus na zem pod lavici. A třetí, kámoš donesl do školy takový malinký nafukovací balónek, takový gumový, a my jsme to po sobě házeli, že? Přišel do třídy ředitel, já jsem to hodil do okna a měl jsem průsera kráva. Tak co si myslíš, že byla lež? Jedna, dva nebo tři? Počkej, já mu uhadnu lži nebo pravdu? Lež. Já jsem říkal dvě pravdu a jednu lež musíš uhadnout. Tak kámo, já si myslím, že ten Krissy je to trochu tak zavání, ale počkat. Krissy je náplň do fixky a balónek. To mám pojmenování. Kámo, já si myslím, že to je nějaká, buď je to pravda nebo lež, jako, ale jako buď fixuješ, anebo že to je vážně pravda, ale já si stejně myslím, že to je lež. Ne, to se nám fakt stalo. Takže ta? Takže to neuhodu, takže to neuhodu. A kecal jsem s tou trojkou, nikdy jsem nehodil takový ten balonek. Jo, my jsme házeli to plastelíny na okno a pak to tam mělo takový otisky, hej. Ale balonek se nikdy... Ten Krissy, to se nám fakt stalo. My jsme to normálně začali žrát a pak nám ředitel říkal, že pojedeme do nemocnice, aby pumpují nám všem žaludky, hej. My jsme všetci byli úplně... Ne, my jsme všetci byli úplně posraní, hej. Tak jdem dál. Chceš teďka ty školu nebo mám jít dál tábor? Já jsem školu teda. Tak běž školu teda, teď já budu hádat lež. OK. Takže když jsem byl malý a učitelka mě tak srala, že jednou ze zády jsem ukázal fakáč a ona to zjistila, že jsem měl problém. Mm-hmm. Protože jsem na ní takhle ukázal ve druhé třídě. Takhle. Takže ne, jo, fakáč, jo, jo, dobrý, aby se cenzuroval. Jo, no, cenzurovaná verze, no. Potom to bylo, že jsem plival na záchodě na, jak se to jmenuje, na ty, co se rožíná. Jo, už a jim. Potom mě přichytila učitelka a měl jsem málem dudku. A nebo že jsem se prostě u početního krále málem počural, že jsem se na záchod nestihl jsem to a potom jsem dělal, že jsem, mě to, se to bolilo, jakože jsem to bolil. No, tak a to jsi jako čtyři, ne? Co? Jsi jako čtyři. Tři. Takže... Fakáč. Fakáč, flusání na světla. A... Flusání, fakáč, flusání na světla. A to bylo, počkej. A početní král. Jo, početní král. Ty vole, hej. Takže fakáč, to jsem, to jsem se taky nasral, až jsem to prostě málem ukázal na učitele, nebo učitelku. No, jsem to prostě ukázal. No, takže fakáč bych, to bych vyloučil, že to není lež. Flusání na světla a pochcání. Tak já si myslím, že klameš u flusání na světla. Jakože je to... Že je lež. Jedna lež, jo, počkej, jsou jedny lež. Máš pravdu. Yes. Prostě je. Protože, jako já jsem, jakože, já jsem někdy měl taky namál, že se pochčil normálně, ale fakt jsem se nepochcel, nikdy už o tě takhle ve škole. Já jo, ale dělal jsem, že jsem se posto a všichni mi to sežrali z navijáky. Jsi se spolil? Jo. Ty vole. No jsem se dál, tábor. Ale to má takový trapný. Tábor, to je trošku ostřejší. Takže, kámoš, který jde teďka do prváku, byl se mnou na táboře a on si každý večer kupoval kofolu, jo. A dělal s ní samé blbosti, začal třeba líbat nebo začal vojíždět a dělal s ní úplný blbosti.
Fakt jako ne. Možný, no. Já znám taky kamarády. Na táboře jsme hráli baseball a já jsem dostal tím míčkem mezi nohy. A bolela mě to tak, že mě místní doktorka se na to musela podívat a zkontrolovat mě, jestli se něco nestalo. Oh. A třetí bylo, na jídlo tam vařili takový sračky, že jsme to po sobě buď házeli, nebo jsme to házeli po zemi, nebo jsme to prostě někam vyhazovali. Určitě by se neházel nikdy s jídlem, takže ti nevěřím, určitě s jídlem. S jídlem? Takže jídlo je lež. Není. My jsme... Fakt, takže míček je lež, že? Do koulí. Jo. Ale nemáš, bo to byla... Protože ty vole, já to vždycky prohrávám. My jsme vždycky rozdělali nohou díru takhle důle, hodili jsme tam jídlo a zahrabali jsme to. A nebo jsem to po někom hodil a on řekl, že prostě je špinavý, že se jde umít. A pak to tam hezky pod tím trikem vytřásil a hodil to do koše. Dobře, nemáš bod? Protože jsi to dal až na podruhé. Teď ty jdeš tábor. Jo, dobře. Vstál jsem. Jako stál? Jako ne, byly hlídky. Jo, jo. A já jsem vstal normálně a byl budík a já jsem neuměl hodiny, že? No. A šel jsem spát dřív a měl jsem takového sprda, že mě hodili do toho, že? Jako trest mě hodili do rybníka, že? No to tam je rybník, no to si pamatuju, a i trest takový bývalý, no. To je dost možný, no. Potom, že jsem, jak to bylo? Jo, že u rozcvičky jsem zapomněl vstát. Jakože... Ty bys taky furt stál. A oni běhali zrovna hada, jako kolem domečku. No, vím. A já jsem se tak zapojil a nikdo si mě nevšiml. Aha. A nebo... Že jsem... Jak to bylo? Počkej, teďka si nemůžu totálně vzpomenout. Jo, že jsem skočil do toho, když jsme hráli na schovku, jsem skočil do trnu. A zůstal jsem tam hodinu. Tak já bych řekl, že klameš... jedničkou. To bylo co? Že zaspal, že šel spát dřív a hodili tě do vody. Ne? To se stalo. Fakt? Tak s trojkou. Ale to už nemůžeš prostě. Jasně, já vím. Jo, trojka to byla. Aha. Ok, takže má... Takže já mám furt jeden bod a ty žádný. A poslední fotbal. Tak. To mám, jako jak mám já víc ten fotbal jako srdcovku, tak já to mám, jsem měl celkem jednoduchý, ale já jsem vybral fakt jako taky zácný a důležitý ty. Jeli jsme na McDonaldka a tam jsem prostě jakože šel na brankáře a nakulil jsem to kámošovi dozadu a on z půlky hřiště to vystřelil a dal gól, jako dobrý, chápeš, a bylo to zrovna proti Baníku Ostrava, zrovna proti Baníku to bylo, tak dál. Což je? Počkej. Já jsem mu to nahrál. Baníku, proti Baníku. No proti Baníku zrovna to bylo, tak dál. Jel jsem na trénink a zapomněl jsem si kopačky. To je často. A třetí. V zápase jsme prohráli až 50-0. Zkus hádat. Jestli ten zápas byl teda přátelák, tak je to ne, dost ne, možný. Normálně na mistrák. Normálně prohráli jsme... Jednička. Co? Z půlky hřiště proti Baníku, to se stalo. Takže je to trojka. Teďka jakože sorry kámo, jestli se koukáš nebo tak, ale byl to sam Exner. A já jsem mu to nakulil a on to střelil. Úplně random to střelil. A celý hřiště, no z půlky hřiště to celý střelil až do branky, no má proti Baník Ostrava, ale to nebyl Baník Ostrava jakože ti dobří, ale to byl jakože výběr škola. Takže byla to trojka? Ne, to jsme prohrávali. Prostře? To jsme prohrávali třeba nad Sigmou 47-0 nebo prostě. My jsme nikdy neprohrávali na tom, jakože, jako prohráli jsme třeba jen, já nevím, tak jasný. 6-0. Tak jasně, ale tak to už bylo něco jiného, že ty když jsme hráli proti Sigmě a tak. Bylo to, že já jsem si nikdy v životě nezapomněl kopačky, když jsem měl. No, to je tak. Nikdy v životě jsem si nezapomněl kopačky. Teda jenom balón jsem zapomněl, ale kopačky nikdy v životě. A ty, tvoje fotbalový? No jo, já jsem taky nikdy nezapomněl kopačky, že nebo jo? To je takový. To je takový prostě, když jdu na trénu, tak je jasný, že... Tak já mám furt batohu, že? No, teďka já byl jsem na... Prostě... Já chci mám teda vyhrát, ale to je no, řekni si to. A co ty víš, možná to neuvodneš. A bude to nerozumět. Ale už vedu je na nula. Já jsem uhádl hnedka to první. Jak? U tebe. A já? Počkej. Ty u mě žádný. Takže to už je jedno. No. Já tě umím vydírat. Já nevím, si to promyslí. A naším. Klik toho. Pejsek. Počkej, tak fotbal, jo? Čau. Jednou, když jsem střílel na bránku. Ne, když vidět, no. A to jsme byli jakože na soustředku.
tak jsem trefil místo míče do země a udělal jsem krtké, jakože bouchla jak do země. No to je dost možný, to se stává i mně. A to bylo tak jakože málem, jakože trochu, jakože bolel prst, jo. Jakože to byla docela velká perda, protože já jsem ještě střílel tady s bodlákem. Nebo, že jeden týpek tlapl šlapák na palec. Tak to se taky stává. Ten palec jsem měl rozbitý půl roku a po mně začal bolet a šel jsem na operaci. Mhm. A třetí? A ta třetí? Kurva, to uhádneš, kámo. Ne, už to neplatí, protože já jsem ti mluvil o tom prstu, takže prst neplatí, já ti dám něco jiného. A jakým prstu jsi mě mluvil? Ne, prostě prst neplatí, je to sice pravda, ale ne, prostě. Ne, dobrý, nemusíš dávat, jestli nechceš už něco fotbala. Bez tak jsem vyhrál. Já vím, jestli něco jiného fotbala. Ne, já chci, abys to netypl. Oh, killed jsem, já jsem strašně boží. A když tak ten krtek trafil tvůj brácha. Já vím, to je taky krtek. Že? Na žampachu. Jo no. Že? Z toho jednou trefil na žampachu do krtka. To dělej, já se musím psychicky připravit, za chvíli si musím jít zakopat, protože zítra jdu na zápas. Když jsem hrál fotbal, tak jsem dal jen za rok jeden gól. Ty vole, hej, normálně? To tě musím říct. Ne, počkej. Za rok jsem dal jen jeden gól. Potom, že když na mě stříleli jeden takový cvalík, tak mi střelil do hlavy a tady mi to rozřazil. A nebo že jsem jednou neměl chrániče a měl jsem to potom tady natykli, jak mi trefil. Zrovna v tu dobu, když jsem neměl chrániče. Já bych řekl, že dvojka, klameš. Počkej, co musíš? Svalík. Svalík je dvojka. Jako jedna lež do hlavy, vlastně, no jo vlastně. Do hlavy, jo? Je to cvalík? Je to cvalík. Oh, hej, ale to vám musím říct, já jsem hrál jeden zápas. Nebudu, hele, takhle, jelikož já jsem cenzurovaná vesnice, takže určitě se mě nějací kluci koukají jakože na mě z toho týmu, kde hraju, jo? Takže, my jsme hráli zápas, když jsem hrál ještě za naši vesnici, že? Děkuji vám za 64 odběratelů. Já mám 69, normálně 69. Já mám 64 konečně. Hej, počká, nebo... Oh! Ne, ale točka, já vám to musím říct. Normálně, já jsem hrál za svou rodnou vesnici a hrál jsem proti týmu, za který teďka hraju. A vyhráli jsme 11-0 a já jsem z toho dal 8 gólů. Já jsem to ale trefil. My máme tady posouvací skříň. Normálně už máme konečně novou skříň. Hej, nebouchy na to. A ty jsi nedal jsem 8 gólů normálně. Oh, bravo. No, tak se můžeme ukončit video, ne? Nemám to co napsat. Pokud vám video líbí, máme se vám ty hodit like, koment, odběr. A my se uvidíme u dalšího videa. Tak teda zatím. Čus, čus. Ahoj.